Dámy a pánové, ještě jednou vám všem krásný dobrý večer. Vítejte, je tady gala večer Plzeňský ring 3. Doufám, že se bavíte. Bavíte se! Samozřejmě zdravíme také i u televizních obrazovek v přímém přenosu Octagon TV. Dobrý večer. A nyní taková malinká pauzička. I když ne, tak docela. My si vlastně odpočineme od boxu, od toho profesionálního a podíváme se pod pukličku kickboxu. Ano, to bude, přátelé, něco. Dovolte, abych představil Červený roh. Přichází na exhibici kickboxu Ondra Spejbl Hudek. Tak je tady očekávaná exhibice právě v kickboxu, jediným zápasem, který nebude podle boxerských pravidel. A vstupuje Ondra Hutník, uvidíme, jestli ukáže jeden ze svých pověstných nástupů. Jako měl Nick Carter pověstné převleky, tak Ondra Hutník má pověstné nástupy. Je obrovský matador domácí scény, 39 let, 187 cm, 109 kg. Jeho skóre v kickboxu je 91 výher, 11 proher, 2 remízy. A tato exhibice s Vasilem Ducárem bude na 3 kola po 2 minutách. Tak uvidíme, nakolik se ty frajeři nechají strhnout. Jak už jsme se o tom bavili, no, uvidíme, ale... Proto je to jenom exhibice. No, Ondra je asi ještě někde v šatně, možná. Nebo se mu nelíbí nástupovka, to je taky možný. Říkám, jak Nick Carter má pověstní převleky, tak on má pověstní nástupy a možná v tom nejde v obleku. A teď tak pověstný nástup, že ani nenastup. Že, no, to je jeden z prvních, jako no, nikdo nečekal ještě. Protože vím, že tam byl v zákulisí nachystanej a teď se mu tam nějak jako nechce. Jinak to jsou nádherné chvíle pro komentátory. Určitě. Tyhle momenty. No, samozřejmě, perfektní. No, takže vidím, Ondra Spejbl Hutník se v 39 letech rozhodně ještě nechystá do důchodu. Ještě mi říkali, že má pár nápadů v hlavě, tak to je jeden z nich. Tato exibice s nekonečně dlouhým nástupem. Nás po tohleté exhibici čeká ještě příklad box těžký váhy, kde nastoupí Lukáš Fraj, bombardák z pražského Prima. No, na Fajka se těším asi nejvíc. Já určitě taky, já určitě taky. Přenom si myslím, že jeho soupeř, teda pardon, takže Tornádo, kde Lukáš je skvěle připravený a je to čistokrevný knockouter. Pavel Šour, Hany a Tio, to správně. To je 13. zápas a samozřejmě velký finále Pavel Polakovič, osm zahradních titul na 10 kol. České unie boxerů profesionálů. To bude takové velké finále, váha 66,7. Ale musíme pevně doufat, že se podaří nastoupit tomhle zápasu, že se k tomu dostali. Tak a já si myslím, že jsem měl pravdu. Tak, je to tady. Jsou prostě bojovníci a já to i respektuju, že prostě pokud tím pomotáš nástupovku, tak nejsou ochotní prostě nastoupit, je to součást jejich hry. Jo, souhlasím, že nebyla jeho nástupovka, abych nenastupoval. No, je protože to tady... přesto, že to je exibice, tak to může změnit úplně celý tvoje nastavení do zápasu. Asi základ představení Ondry Hutníka, který umí jak nástupy, tak zápasy a je to prostě show, tak to má být. Máme tady Spejbla. Jeho futuristických brejlích.
Tak přátelé, pojďme představit také soupeře Ondry. Soupeřem není nikdo jiný než aktuální česká jednička boxu. Dámy a pánové, Modrý roh, Vasil Ducár! Tak a soupeřem Vasil Ducár, Patron Boxing Stable Game. 32 let, 190 cm, 90,7 kg na váze, to znamená, je to vůbec možný, o 19 kg lehčí. A 10 výher, 5 prohry, 1 remíza zápasu, který má v kickboxu a v MMA je ve všem jich rozhodně víc než aktuálních 16, které máme zapsaný, ale to je ten okamžik úplně jedno. Kde jde v exibici právě podle pravidel kickboxu. Vidíme Lucisou Kupa, kvalitního karaťáka, K1-čkáře, který to má taky mraky za sebou, ale teď vítáme Vasila Ducára. No, Vasil Ducár má vlastního Dona Kinga. Koukám, že má nějakýho velkýho... Tak ještě jednou představení, rychle představení Červeného rohu. Ondra Spejbl Hutník, Spejbl Gym Praha, trenéři Michal Vančura a Zoran Pešič. 39 let, 187 cm, 109 kg na váze, 104 zápasů, 91 vítězství, 130 KO, 11 porážek a 1 remízy. To je Ondřej Spejbl-Hutník! No a Modrý roh. Vasil Ducár, věk 32 let, 190 cm, 90,7 na váze, 10 výher, 5 proher, 1 remíza. Box Znojmo, Spejbl Gym, Muay Thai Brno, Vasil Ducár! Těšíme se na exhibici kickboxu. Jeden z označených týmů Vasila Ducára je Spejbl Gym a nastupuje proti Spejblovi. Taková pikantnost. Jenom nevidím rozhodčího v ringu, jestli vidím správně, nebo nevidím správně. Tak jsem ještě neviděl teda. Tak novinka. Aha. Jeden ze sekundantů Vasila Ducára dělají refereeho tohoto zápasu. Tak a vypadá to... Tak změna i rozhodčího nakonec na poslední chvíli. Tak týmoví parťáci v akci. Taková všeho chuť. Vasil Ducár, Ondra Spejbl Hutník. A jako rozhodčí tohohle zápasu Mikeš. To jsem myslel, že v životě neuvidím, tak teď ale to vidím. Ale Vasil pěkně kope. Jo, vás lobí tam. No, klasická líbeznická férovka, koukám. No, je tam ten Ramkik, co jsem říkal. Ramkik tam je trošku. Ale stůla, ono jako když tam ve stylu, kdo má vanu, ten má ránu, pošle, tak jako... Pozor. Pozor, přeskočný hajkik. Hezký vnitřní hulkik od Spejbla. Pozor, zachycená. Tyní noha. Ale takovýhle zápasy jsou nejhorší, když si to uděláš prdel a pak něco přehlídneš. No. Skor tyhle ty váze. Ještě 30 sekund, hele. Thank you.
Tak poslední 10 sekund tyhle bratrovražedné války v přímém přenosu. Tak. To je exibice, se přátelé, jak má být. Podpořte opět to Bavorce, tohle tam sranda mači. Trošku vrazil ramenem. Ondras Pejvalutík a Vasil Ducar. Nečekaně nás čeká i druhé kolo. Ty štípačky. A v rohu dokonce osobně, promoter, promoboxing, Patrik Knop. Hodnosti pro něj. Skutečně kombinace a techniky. Stát jako na nohách po tom prvním kole. To bylo tvrdý. Šílený pro ně. Hrozně rád bych řekl a poradil něco, co k rozpělo průběhu zápasu, ale tam je prostě všechno a my neumíme dostatečně, jako to ani to nestíháme. Tak. Uvidíme, že tam to bude mít větší srdce. Tak, jdeme do druhého kola a prostě to budou samozřejmě sportovně. Pokus o vrtulník, podání z Bejbla. No, sranda by byla, kdyby Vasil jednou zapomněl. Jo, teď je tam pravou ruku dole. No. Když tam provětrá ten a pak, jak říkám, že se spát, že to někoho z nich zabolí a pošle tam něco zpátky. Tam do Spejbalova svalstva proběh velmi tvrdý úder. Hezká zdvojená zadní od Spejbla z opačního gardu. No ale pozor, jako takovýhle high kick tam vyšvihnout od Vasila na takovouhle blízkou vzdálenost. A začíná se přivostřovat, pozor. Jsem velmi tvrdý spodek. To Spejbalova svalstva. Teď tam proběh ten ramky Vasilovi až jako nechtěl, si bych upřímně. Pojďte, vůbec nefaníte, pojďte! Tak, poslední 30 sekund smrtících kombinací. Jsem si tady o pauzičce trošku pohovořil s rozhodčím tohohle duelu. Poslední 10 sekund. Já se omlouvám, že trošku méně komentuju, ale mi to jako upřímně tak strhává tě to, strhává tě to. No. Jsem spoustu jako vražedných kombinací. A naháněček obou bojovníků. Tak ještě jednou potlesk pro Bavorce. A uvidíme exibici ještě jednou v posledním třetím kole. Kde je spousta zpráv, jako například tady na teď vidíme úžené tvrdý kombinace. Pozdravujeme samozřejmě Michala Pavla z Octagonu, aby nám tady nebrečel do přímého přenosu. A co vzkazoval Michal Pavel? No, že prostě není tak krásný a šikovný, jak my dva, ale my to respektujeme. Vidíme tvrdý kombinace Andrejské Blivníka, který tady trápí Vasila Ducára do slova a do písmene. No, třetí a rozhodující kolo, vidíme, kdo to bude chtít víc. Přesně tak. Já tam padnou nějaký minus body, tady cítím ve vzduchu. Jako nikde není od věci, když jako ty rozhodčíme tvůj lapáš, vole, tak to je dobrý. Pozor. Pozor, je to tady. Napomíná. Tak kdybych to tušil. Ne, kdybych to tušil, prostě je to. Za co byl minus bod? Já si myslím, že prostě jako nečistou hru. Abyste byli poprosili, nejde tolerovat, abyste slyšeli, jako se říká rozhočí, tak bodlu, jo? Hmm.
Vasil se pokusil překonat. Teď se tam mohlo stát něco, co nikdo nechtěl, protože to koleno tam zasvištělo. A teď pozor, teď tam jako... To koleno, a pozor, Spable se dal na wrestling. Myslím, že mu to sebralo zbytek kondice teda, ale dejme tomu. Ale jak říkám, teď už trošku zase zpomalili chlapci, ale sebe pochválit za to, že to nevzali úplně jako ležérně a snaží se předvádět nějaký výkon. Což jako sám ví, že není vůbec jednoduchý. To jako není se... vůbec jednoduchý, právě proto tak koukám, na to koukám se zaujetí. Protože paradoxně, jak se říkal na začátku, když jedeme z parinka, děláme u toho podnosti, se vždycky něco stane. Tak, exibice je za náma a musíme oba dva kluky pochválit, protože udělali určitě zajímavou show. Provedli pár pěkných kombinací a trochu legrace pro diváky. Přesně to, co jsme od toho čekali, takže nebudeme se bavit o nějakých vítězích nebo poražených, ale splnilo to, co mělo. No, tady vidíme Vajlajtek naskočený koleno Vasila. Já jsem zvědavý na to koleno, co tam... Tady pokus o překonání Guinnessových rekordů. Tak jak se vám líbili oba dva fajteři. Přesně tak, no teď... Tak, tak vidíme na... Spejbonu to vrátil. Rozhodčí. Ano, přátelé, jdeme na vyhlášení, je jasný. Já jenom připomenu, že tenhle večer probíhá pod záštitou města Plzně a proto teď je vedle mě, po mé levé straně, Roman Zadecký, což je náměstek primátora města Plzně a bude přidávat cenu za město Plzeň. Takže jdeme na to. A ještě samozřejmě potlesk pro Mikyho Tréňu, který to tady odkoučoval vlastně přímo v ringu. Pojďme! A vítězem se stává! Jasně, pojďme jim zatleskat. Ale Miky, díky. Na přátelé, prosím pozor, Ondru mám teď u mikrofonu. Ondro. Tak, dobrý den, zdravím diváky, tak určitě jste poznali, že tohle nebyl ostrý zápas, ale exibice. Vasil je trénovaný atlet, já už tolik ne, to je vidět. Ale proč jsem si vzal mikrofon? Chtěl bych pozdravit mámu svojí, Marii Hutníkovou, do Líbeznic. Dneska má narozeniny, 71 let. Takže jí zdravím, máme všechno nejlepší, máme tě rádi. Tak to bylo Ondrovo vzkaz. No a teď Vasil, jestli nám taky něco řekne, Vasile. Tak já děkuju strašně moc, že jste dorazili a doufám, že tady tímhletím zápasem jsme moc nepohoršili vás a neshodili ostatní sportovní výkony, které tady dneska byly na velký úrovni. Ještě jenom moc díky všem, kteří ať už nějakým způsobem pomohli a nebo se podíleli na přípravě tyhle akce. A jenom, já jenom doufám, že to je začátek světlých zítřků, který se snažíme a který snad přijdou v tomhletom sportu a chceme vám to ukázat a chceme ukázat, že box je sexy a choďte na nás. Děkujeme. Vasil Dusar! Tak, teď ta cena od pana náměstka. A já jenom připomenu, že vlastně Vasil se nestratí co by jako moderátor, protože pokud jste včera byli v Olympii, tak právě on si to sám všechno richtoval a moderoval. Takže potles ještě pro Vasila jednou, pro Ondru samozřejmě taky! Přátelé, to ještě není všechno, protože my pro vás máme ještě jednu pozvánku, ale to si řekneme až po té fotografii, která teď bude následovat. Poprosíme Adelku, jestli je někde mezi námi, slečna fotografka. Adelko, hledáme tě, ale fakt tě hledáme, jako akutně, opravdu.
My taky děkujeme, Ondro. Každopádně já bych poprosil ještě Vasila k tomu mikrofonu ještě jednou, protože já jsem tady před chvíličkou naťuknul, že vás vlastně ještě pozveme. A co my? Ty, Vasile, je to tvoje. Já jsem strašně moc rád, že Patron Boxing pořádá takovýhle skvělý akce a chceme v tom dál pokračovat. Další akce bude zanedlouho, to za chvilku uvidíte. Já bych tam chtěl, doufám, obhájit český titul nebo třeba nějaký zahraniční, protože se mi zdá, že prostě v tom Česku nějak se mi nedaří najít soupeře. Většinou se šampioni loví a tady nějak moc nejsou žádní vyzývatelé. Takže já doufám, že se nějaký objeví, třeba zrovna tady v hale nebo tak. A já budu nachystaný a máme šanci. Takže děkuju a přijďte i na další akce. Ještě jenom děkuju za skvělou atmosféru. Děkujeme Vasilovi za exhibici, děkujeme za pozvánku. A ještě jedno slovo tentokrát dostane pochopitelně náměstek primátora pan Roman Zarzický. Dobrý večer, dámy a pánové, já vás chci jenom pozdravit, popřát vám hezký Velikonoce a poděkovat Patrikovi, že tohle pořádá, protože on je člověk, který si s tím vyhraje a myslím, že když tady má tátu, tak by to měl slyšet, že tohle uspořádat není tak jednoduchý a Patrikovo je to koníček, takže díky za to a my to podporujeme rádi, rád jsem tomu dal záštitu. Hezký večer. Tolik lichotivá slova pana Zarzického, my mu děkujeme a potleskem ho vyprovodíme z ringu, přátelé, jdeme dál. Děkujeme vám všem, že jste přišli. Každopádně náš gala večer pokračuje. Já bych ještě jednou velice rád poprosil, abyste zatleskali všem našim sponzorům. Děkujeme!